večer, milí tyfáci. Dnes se, milí tyfáci, potífáme, kde je Česko. Úplně v prdeli. Dělám stojky. Dělám stojky. Nechci čáru, dělám stojky. Dělám stojky. Nečum na mě, chyť mi nohy. Dělám stojky. Pokud jde o zemědělce, Hele, takhle v televizi mluví o nás. tak ročně na základě nové zemědělské politiky dostává celý zemědělský agrární sektor o 4 miliardy korun více. Jo, fakt? Víc než 10 miliard chce uspořit ministerstvo zemědělství. No viděli jste to, pánové? Mělo jít v tom střednědobém výhledu do zemědělství ročně 10,5 miliardy. Já bohužel vím, že tato částka prostě není, tu částku nebudeme schopni naplnit. Ježiši Kriste, co jsem komu dělal, že mě takhle trestáš? A ať je farmaření! Velmi významný je tento rozdíl, ale unuté. Ta dvě balení vypadají na první pohled podobně. České je ve skutečnosti menší. A navíc obsahu se vždycky musí propsat Podle testu jste oba idioti. Taká dobrá robota by to bola, keby furt dačo nebolo treba robiť, furt! A krávy a kozia a furt dačo!